Kdo byl v Praze, tak ví, že se nám koná Heureka Challenge. O čem přesně je, už nechám mluvit Marka z Heureky. Takže, čau. Já se snažím, tak jako pořád v té Heurece se snažíme zlepšovat. Takže já poté, co jsem viděl záznam z toho, co jsem minule jako mluvil na frontendistech, tak bych chtěl říct, že jsem si koupil slovník synonym. A budu se snažit mluvit o něco pomaleji. Kdo z vás, prosím vás, byl v Praze? Super, tak třetina. Třetina lidí byla v Praze. Já se nechci moc opakovat, jo, jenom bych chtěl říct, že na YouTube, na frontendistech je video, kde je nějaké představení Heureky. Heureka je úžasná firma pro práci, tak tím bych to asi jako lehce shrnul. A děláme soutěž, který bych se chtěl věnovat dneska trochu víc. Bohužel s časem je to tak nějak jako úplně mizerný, takže ono to všechno jakoby běží, ale ty informační kanály upřímně jsme malinko podcenili a úplně jsme to nevychytali, takže za to se omlouvám. Ale každopádně příležitost je to pěkná. Jo. Jinak teda, kdo nemá Twitter, kdo používáte Twitter všichni? Zvedněte, kdo nemá Twitter účet. Ježišmarja, domácí úkol, jo. Je to super věc, je to super věc. Já se posunu nějak dál. Tak jsem teda shrnul těch 10 minut o Heurece do tohohle z toho. Tohle jsou jako úžasné důvody, proč vlastně pracovat v Heurece. Hledáme lidi do Prahy i do Liberce. Teďka jsme sice v Brně, ale když si řeknete, že byste jako se chtěli podílet na největším e-commerce projektu v České republice, tak se stačí dohodnout a kdybyste se rozhodli, že se teda přestěhujete do Liberce nebo do Prahy za prací, tak my vám s tím jako pomůžeme, že třeba na ty první 3-4 měsíce práce vám zařídíme nějaký bydlení, jo, prostě nějak se dohodneme, nějak jako to pomůžeme, chápu, že to není úplně jednoduchý. Tak já se posunu dál. Tak, o tomhle to jde přece, to je ta motivace. Smashing Conference, bude to v září, máme volupen navíc a rádi bychom někoho pozvali. Řekli jsme si, že když budeme někoho zvát, tak to spojíme s nějakou aktivitou, aby to nebylo úplně zadarmo, aby se pak hlásil zase každý. My jsme si asi uvědomili, že minulé to zadání bylo malinko nejasný, teďka to ještě trochu rozšíříme a už to jako zacelíme do finále. Takže o čem to je? Je to o tom, že pořád teda chci tlačítko. Zjistil jsem, že není úplně jasný, co to je tlačítko, co má dělat, jak se má chovat a co vlastně vypadá jako tlačítko. Takže abych to upřesnil, tak mi jde o to, nějak donutit člověka udělat konverzi. Jo, má to být to call to action, má to být nějak graficky znázorněný. Může to být klidně klasicky Ačko hrev, jo, ale pak bych chtěl, aby to bylo jako dobře udělaný Ačko, jo, třeba s UTMkem. Jo, budeme koukat na blbosti a budeme se v tom šťourat. Jo. Ale jinak teda, pokud možno, nějaký pěkný tlačítko. A z toho by pak mohla vzniknout nějaká galerie, kde by si lidi mohli prostě používat tlačítko, když budou na něco potřebovat tlačítko, ať ho nemusí dělat sami. To jsem si řekl, že bude jako hezký vedlejší produkt. Ale o co nám jde hlavně je, že jako rádi pomáháme dobrým věcem. Já jsem se bavil s Kontem Bariéry o tom, jak bychom jim mohli pomoct vlastně něco udělat, protože ona ta neziskovka, bo většina neziskovek je prostě s tím digitálem docela zoufalá. Oni nemají tušení, jak tam něco udělat, jak udělat web, jak udělat aplikaci, jak na to udělat kampaň. Jo? A hrozně rádi by, kdyby jim s tím někdo pomohl. A já jsem si řekl, že bychom to teda rádi využili. Potřebujeme udělat mikrostránku pro bariéry. Bariéry mají kampaň Pomáhej s humorem, kde si lidi kupují takové červené nosy. A ten nos stojí asi 50 korun. A potřebovali by k tomu udělat, protože zároveň to podporují dost v televizi, mají pořád na ČT1, bude okolo toho docela slušná kampaň. Takže ten vítěz by pak jako byl jako opravdu hodně vidět a my ho ještě zpropagujeme dál, jestli dělá na sebe, jestli je to živnostník, tak určitě jako super reklama. Určitě donutíme, aby i bariéry mu poděkovali, v porotě bude zástupce bariér a tohle všechno, takže to je myslím, že dobré. Nebudu dneska říkat slovo super. A ta mikrostránka bude akorát hostovat vlastně videa, které oni natočili, nějaký spoty a stěžovali si mi, že je ČT1 odmítá odvysílat. A pak mluvili něco o tom, jak sudecký cikán jde na úřad práce. Takže si myslím, že by to mohlo být dobrý, celý je to
jako pěkně zaměřený a teďka se zase omlouvám za ten hrozný fail, který jsem já udělal a to, že to na tom webu Heureka Challenge ještě nemáme úplně vypsaný. Tradičně, ale už je funkční, co jsme se polepšili od minula. Takže, kdo nemáte Twitter, udělejte si Twitter a dejte nám follow, protože tam dáváme zajímavé věci z života Heuréky. Byli jsme teďka před 14 dnama na střelnici, bylo to super. Sakra, já to nezvlád. Teďka ve středu byl u nás Radim Pánek ze Social Bakers, bavili jsme se o testování JavaScriptu na frontendu, o Moše, o Karmě a o všem možném dalším. A, takže určitě Twitter je zajímavý, snažíme se držet tématu, snažíme se moc nespamovat a kdyby někdo jako odmítal použít Twitter, tak ať mi třeba napíše e-mail, já ho budu informovat a kromě toho se budu fakt snažit pak ještě tady zneužít kluky ze frontendistů, aby o tom dali taky nějak malinko vědět. A no, to je asi všechno. Měl by teda třeba někdo k tomu nějaký dotaz? Jestli jsem na něco zapomněl? Mi neříkejte, že jsem řekl všechno. No, děkuju. To call to action tlačítko, k čemu má motivovat? K tomu, abych na něj kliknul. Takže nemá říct třeba něco jako kup si nos, ale klikni na mě. Takhle, tady to nechci spojovat čistě s těma bariérama. Můžeme, nemusíme, text tam může být, může tam být ikonka, když si myslíš, že někoho zaujme, když tam napíšeš prdel, napiš tam prdel. Můžeme. Dobře, já vždycky tak naivně předpokládám, že se nějak jako shodneme na tom, co je rozumný a co je nerozumný. Budu to cenzurovat. Mimochodem tlačítko, co mi dorazí, tak otevírám nejdřív odpojený od internetu a nejdřív si pročtu, co všechno to odkaď stahuje a volá a co to pak dělá. Takže se prosím vás, jako nesnažte to úplně zneužít. Tak dorazilo nějaký? Už nějaký dorazilo dokonce. Jedno nebo dvě? Dvě. Takže jestli nejsou další dotazy, já když tak budu ještě sedět tady tamhle vzadu s Petrem, ten úplně tam teďka mává. Petr je vývojář v Heuréce, kdybyste měli nějaký dotazy o tom, jak je u nás spokojený, tak se ho zeptejte. Když vám řekne něco špatného, přijďte za mnou, já vám zaplatím pivo, když mi ho nabonzujete. Jo, takže děkuju.